Na ty jsi s Kačkou venku? Ne. Aha, a... Hele, nevíš, kde je Danča? Co? Nevíš, kde je Danča? Nevím, proč bych měla vědět. No, protože ona se ztratila a... Na čeho ztratila? Jo. Já nevím, ale já jsem volala už její mamce a ona vůbec neví, kde je a prý už volala policajty. No, Kačka říkala, že jsme si ven, že je venku s holkama, že vy můžete jenom dopřít. No to jo, ale... A Kačka ale nám nebere mi nebere telefon vůbec. Tak počkej, já jí zkusím zavolat, jo? Tak, A řekni, minut mi zavolej, jo? ať mi zavolá, jo? Jo. Tak jo. Tak ahoj. Já si myslím, že to víš, protože ty jsi se tam smála ze začátku. Já si myslím, že ty jsi šila. Ne, to ne. Ty vole, co Prej, Danča se ztratila a já. A ona, kde, vole? Prej tobě se ztratila. Ne, kde se ztratila, prej? Tak to bude hustý. Tohle bude pranko, no tak 20 minut.